letech 1914 až 1918 prolévali kanadští vojáci krev, sloužili, dokud nezemřeli, tak proč ne i my? Na území Belgie a Francie za svobodu a za krále. Můj bože, všechno to na nás padalo. Bomby a tak dál a tak dál. Kanadské stopy v první světové válce. V úterý a ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.